Vážené kolegyně, vážení kolegové, nepřítomný pane premiére, já jsem se dneska slavnostně oblékl na protest proti naprosto nehorázným výrokům pana premiéra na adresu českých europoslanců, kteří udělali jenom to, že se snaží, aby peníze našich občanů, které naši občané posílají do Evropské unie, z té Evropské unie se často i ve větším objemu vracejí zpátky do této země, tak aby se tyto peníze našich občanů nerozkrádaly nebo nekončily třeba v dotacích na toastový chléb firem pana premiéra. A za to, že chtějí kontrolovat, aby se tady nerozkrádaly evropské peníze, je pan premiér označil za vlastizrádce. To je naprostá nehoráznost a proti té já tady protestuji. Každopádně já si myslím, že premiér dělá takovéhle věci, aby zakryl výsledky své reálné práce. A proto já tady vystupuji s návrhem nového bodu. Já navrhuji, aby jsme projednali to, že výsledek hospodaření České republiky za první dva měsíce tohoto roku je nejhorší od vzniku České republiky. Nejhorší výsledek hospodaření státu od roku 1993. 27 miliard mínus v únoru. Takže já navrhuji, abychom jako bod číslo 1 zařadili dnes, zařadili bod výsledek hospodaření státu za první dva měsíce tohoto roku. Děkuji za podporu tohoto návrhu a děkuji za pozornost.